Ahoj, vítám vás u svého dalšího rychlého informačního videa, ve kterém bych vás chtěl pozvat na můj další pravidelný úterní stream, který se uskuteční 15.4. zase od 18 do 20 hodin přímo zde na mém YouTube kanálu. Bude to už můj třetí stream, který probíhá přímo zde na YouTube. Zatím se mi to docela líbí, že je to taky celkem v pohodě, kvalita je superová a samozřejmě archiv je dá se říct okamžitě po odvysílání a tím pádem se na to můžete podívat hnedka třeba půl hodiny potom, co to skončí znova, když jste nestili třeba začátek a podobně. Každopádně, co bude taková menší změna je v tom, že tady tohle video byste měli vidět ještě dneska, to znamená 13.4. v neděli večer. A jde o to, že vlastně do těch mých streamů bych vás chtěl ještě trošičku více zapojit a tím pádem teďka v tuhle chvíli můžete dole v popisku videa najít odkaz na, odkaz na anketu, ve které můžete vybrat myslím, že je z 8 her, hru, kterou budu zítra streamovat společně s vámi, protože já na těch streamech bych chtěl dělat převážně hry, které můžu dělat v multiplayeru právě díky, eh, teda společně s vámi, nebo třeba s Firem, nebo s nějakým dalším hostem, kterého bych si pozval. A v tuhle chvíli teda můžete hlasovat, je tam teda 8 her, můžete jich zvolit víc, kdyby to třeba se sešlo, že budou dva tituly mít třeba podobně hlasu, tak bych to udělal tak, že třeba první hodinu bude jedna hra, druhá hodinu bude druhá. Druhou hodinu budu mít zase jinou hru, ale ještě to uvidíme, je to takový, dá se říct, takový jenom první pokus, jak by to mohlo být. Ale myslím si, že je to docela dobrý přístup. Samozřejmě, pokud by třeba hra se objevila v dnešním, teda v tomhle úterním streamu, tak v tom dalším úterním streamu se znova objevit nejspíš nebude. Bude vždycky třeba mít týdenní pauzu, aby se prostě nemohlo teďka stát, že třeba tři týdny po sobě budeme mít jenom tu jednu hru a prostě polovina lidí bude naštvaná, protože nevyhrála ta její hra. Tím pádem vlastně ty hry se budou furt točit. A já prostě už asi nezbývá nic jiného, než vám teda popřát hezký zbytek víkendu, který už teda brzo skončí a hlavně. Doufám, že se uvidíme teda ještě jednou na mém pravidelném úterním streamu přímo zde na YouTube, kde uvidíte přímo video, které bude živě a vy se mnou budete moc komunikovat. Takže mějte se ještě jednou hezky a hlasujte. Ciao.